Poprosím, abyste přivítali na tanečním parketu tým, který přijel z Čáslavy, říká si Perušky, to jsou oni. Velký potlesk pro ně. Čáslavské Perušky, které vede Ilona Mistríková a autorkou choreografie je také Ilona Mistríková. Jejich vystoupení se jmenuje Fuego a my se na něj těšíme. Tady jsou Čáslavské Perušky. Thank you.